proč praktikovat jogu. A já ještě k tomu možná přidávám, jak praktikovat jogu. Protože často není ani tak důležité, co děláme, ale jak to děláme a jak se u toho vnímáme. Takže já vedu jogu způsobem, který je velice jemný a který pomáhá lidem být více v těle, vnímat svoje tělo a nepřekračovat jeho hranice. Vy, kdo už máte jogu zažitou, praktikujete ji, užíváte si ji, což je to nejlepší, co pro sebe můžete udělat. Když si užíváte činnost, kterou děláte, tak víte, že joga vás nevyčerpá, ale energii vám dodá. A jeden z hlavních důvodů, proč se lidi cítí po józe dobře, je ten, že jsou méně v hlavě, méně přemýšlí, méně řeší, méně analyzují a kontrolují a více jsou v těle, více vnímají sebe a svoje tělo. Což samozřejmě je taky jeden z nejúžasnějších nástrojů, které můžeme použít v případě, že jsme ve stresu, v napětí. Ať už jsou důvody jakékoliv, práce, osobní nějaké záležitosti, život sám, to je jedno. Ale máme tady spoustu možností, jak se sebou můžeme zacházet tak, aby jsme si prostě ten život začali více užívat. A zkusím tady ukázat jenom pár věcí, které můžete během dne začít zkoušet a hrát si s nima, protože je fajn nebrat jogu ani cokoliv jiného moc vážně. Jo? Protože yoga je často označovaná za něco jako důležitého, vážného, takového jako je to jenom pro někoho. Není to pravda, já to tak nevnímám. Vedu jiným způsobem tak, aby byla vhodná pro všechny, kteří cítí, že se jí chtějí věnovat. Takže, co můžete udělat pro sebe v každodennosti, abyste se o sebe postarali, abyste se cítili líp? Kromě toho, že se čas od času narovnáte, že ať už sedíte nebo stojíte, tak se jemně vytáhnete nahoru. Když sedíte od sedacích kostí, se vytáhnete jemně nahoru, jako by vyrostete tady za tím nejvyšším bodem na hlavě. Nebo když stojíte, vyrostete takhle jemně od chodidel nahoru a narovnáte se, krásně se otevře hrudník. Někdy říkám, představte si, že máte smajlíka nakresleného od jednoho ramene ke druhému. Jo? Pořešíme si postavení hlavy, aby nebyla brada moc vepředu, aby jsme neměli tu takzvanou želví hlavu. Takže zasuneme bradu jemně dozadu, povolíme ramena, krásně otevřeme hrudník, lopatky jsou jemně u sebe. Uvolníme obličej, ideálně jakýmkoliv úsměvem. Může být úplně malý, třeba jenom takový. Ale už tam je. Už to není takové to, když člověk přemýšlí a je v nějakém tom napětí a teď je stažený. Ne, ten úsměv klidně stačí malý, ale nebo klidně i velký. Protože ve chvíli, kdy proměníme mimiku, ať už je to úsměv předstíraný nebo skutečný, mozek na to reaguje a začíná do těla vysílat jiné impulzy. Totéž se děje ve chvíli, kdy otevíráme hrudník a narovnáváme se. Protože když jsme schoulení, často sedíme třeba takto, tak vlastně dochází k tomu, že v těle může být až o 40% více těch stresových hormonů, kortizolu, jo? Protože tohle znamená jakoby nebezpečí, potřebuju se choulit. Když se otevřu, uvolním obličej a začnu si ještě dýchat, pomalu, klidně, plynule, dávám svému mozku informaci, tady jsem v bezpečí. Takže stačí, když se takhle narovnáte, vytáhnete, uvolníte obličej a dýcháte si. Ideálně, když to jde do bránice, pod spodní žebra. Můžete si dát i ruce pod spodní žebra. Si to dám trošku dál, ať mě vidíte. Ruce pod spodní žebra, uvolníte ramena a pomalu, klidně, plynule si dýcháte do tohoto místa. Pomalu, klidně, plynule se nadechujete, pomalu, dlouze vydechujete. Pokud cítíte, že jste ve větším napětí, tak si přidejte, klidně můžete povolit ruce a přidejte si pomalý, dlouhý výdech pusou, jako by jsme sfoukávali svíčku. A tímto způsobem vydechujete. Pak zase pomalý nádech, plynulý do bránice, dolů. A dlouze vydechujete.
Můžete zopakovat několikrát. Stačí třeba 5 opakování a můžete si všimnout toho, že se vám velice rychle nějakým způsobem uleví, protože další výdech znamená aktivaci parasympatiku, což je sklidnění a uvolnění. To, co taky můžete dělat během dne, obzvlášť když dlouho sedíte a cítíte se v napětí, kroužení ramen. Jo, jakkoliv, buď střídavě, nebo dopředu, nebo dozadu. Jo, jakkoliv kroužíte rameny, ale příjemným způsobem, tak, aby se to ramenům a lopatkám líbilo. Nebo si dáváte prsty na ramena a kroužíte lokty. Všechno toto probíhá v tom rovném sedu, aby jsme se u toho nechoulili, ale jsme pořád jemně vytažení nahoru. I tady platí, že je fajn mít uvolněnou tu mimiku, dýchat a užívat si ten pohyb. Ještě poslední věc, ať je to video krátké, a má to být jenom jako krátká ukázka inspirace, co můžete se sebou dělat v každodennosti, tak pouštět hlavu ze strany na stranu. Velice pomalu a jemně, tak, abyste cítili, že ten pohyb vám dělá dobře, ale že zároveň vám nespůsobuje bolest. V té krční páteři nemáte cítit bolest ani nic nepříjemného. Takže vždycky je fajn si najít takový ten střed, kdy cítíte, že se tam něco děje v tom těle, ale zároveň nepřekračujete hranice. Ale to je právě něco, co je potřeba se postupně učit. Protože pokud se člověk nevnímá svoje tělo, je pro něj těžké najít, kde je nějaký ten střed a co vlastně mu dělá dobře a co ne. Takže pokud se to chcete učit, užívat si to a hrát si s možnostmi svého těla, s možnostmi toho, jak funguje mozek, a i třeba toho, jak ovlivňuje to, jak se cítíme, to, kam zaměříme pozornost, tak přijďte na jogu a zjistěte, co to s vámi udělá. Tak jo, mějte se dobře a těším se, že se uvidíme.